Dneska jsem původně nechtěl vysílat, protože jsem si říkal, že si trošku už odpočinu, ale chviličku se budu věnovat naší věci a rozhodl jsem se, že pozvu jednoho člověka, který je takhle. Je to člověk, který miluje romskou duši, miluje všechny Romy na celém světě a dal by za ně prostě duši. Je to chlapík, který prostě má opravdu srdce tam, kde má mít. A je prostě rozhodnutý bojovat za nás kdykoliv, kdekoliv a na jakýkoliv frontě. Jeho, když si vyslechnete, tak řeknete si, je fajn, že jsem Rom i já. Takže Norby, jestli tam seš, budu rád, když se mi tam ťukneš a já si tě přidám, protože já si myslím, že už je na čase, aby řekl někdo i od našich lidí ze Slovenska něco k těm volbám. Takže jestli tam seš, brácho, tak se tam ťukni dole a já si tě přidám, protože jak říkám, je to chlapík, který stojí za to a miluje naši romskou duši. A udělá všechno pro to, aby prostě pozvedl Romy trošku víc do těch výšin. Takže. No, opět se nám přidává a jako upozorňuji vás, že to bude stát za to. Ten, kdo je tady, tak nebude toho litovat a uslyšíte trošku jiný názor. Je to člověk z lidu, ale stojí fakt za to, uvidíte. Ten, kdo ho zná, tak asi ví. Víte, co nás čeká za chvilku. Ten, kdo ho nezná, tak bude asi překvapený. Mám tam zamítnu to, Norby, takže vypni se a zapni se. Jo, já už vím, proč to nejde. Nejde to, Norby, protože... Vodorovně. Otoč si ho takhle vodorovně. OK, pak to půjde. To jsem ti zapomněl říct, to je velice důležitý. Otoč se ho prostě na šířku. Já mám taky na šířku, tak ty ho taky musíš mít na šířku. Takže, ještě to jednou zkusíme. Jinak zdravím všechny. Tady je, já se rychle podívám. Pípa Zruková, Jiří Cápa, zdravím. Norbert už tady je, to je dobře. Nikola Hulubová, Ivan Vačo ze Slovenska, Štěpán Mečertovský. No, já tě potvrdím, ale dej si telefon, prosím tě, na šířku. Já už se nám přidáváš, doufám, že ho máš na šířku, v tom případě tady budeš. Zatím se přidáváš, možná to vyjde, a když ne, tak to uděláme ještě jednou teda, ale neboj se, ono to vyjde, já tomu pevně věřím, že to vyjde. Ty jsi v Anglii, já jsem v Anglii, takže mělo by to vyjít. Zdravím, Evo, zdravím tě, ahoj. Tak, teď to napsalo, že máš ten telefon špatně a od teďka to uděláme. Teď se ho prostě nastav na šířku a klikni na to zelený. Protože se naše telefony musí sjednotit. Tak. Teď se přidáváš. Fajn. Já říkám, nechtěl jsem dělat dneska vysílání, ale... Takže, lidičky, výborně. Takže já vám představím člověka, který je původem z Košic, přímo z Luníku 9, jestli se nemýlím. Nyní žije v Londýně a je to obrovský srdcař, má obrovský srdce. Je to prostě Rom, jak má být, jak my říkáme, chlap jak Brno je to. Takže Norby, já mám na tebe jednu otázku, takovou zásadní, ale jednu prostě hlavní. Jsou volby v České republice a ty prostě víš, jak Romové mají žít, jak žili, ty tradice a tak dále, ale teď jsou prostě volby. A já bych moc si přál, aby si našim Romům České republice, v celé České republice, jak se říká, trošku zvednou mandle, aby do toho šli. Máš slovo. I nás zdravím do Českou republiku, takisto aj teba som veľmi rád, že si ma pozval do toho lifeu. Aj keď napriek tomu, že ten časový limit mám trošku obmedzený, ale som si našiel pre teba. Rád ťa sledujem, rád pozerám tvoje živé vysielanie. Rozprávaš veľmi rozumne a rozprávaš v ľudu a to sa mi veľmi páči a veľmi ti fandím. Lebo sme na jednej laťke,
na jednej laťke a chceme niečo dokázať už konečne tým bielým legáčenke. Ja budem rozprávať radšej rómsky, lebo mám gefeder romanes kodáku, mám prižarobne feder vakera v romanes. Tak budem rozprávať po svojom materskom jazyku rómsky. Mixuj to, mixuj to. Niekto nerozumí, niekto rozumí. Takže to nejak to mixuj. Ale je to fajn, ja ťa nebudu rušiť. OK. Tak budem sa snažiť trošku aj po slovensky, aj tak, lebo dosť veľa ľudí potom aj blokuje, viete, moje videá, ktoré sú. Dosť veľa ľuďom sa nepáči, hlavne bielým gáčom, začnú ma blokovať. A proste to, čo ja cítim, a myslím, že je najväčší čas, my Romovia by sme mali ukázať už teraz, tento rok, 2018, ukázať tú stylu. My nesme odkazaní na nejakého gáča. My sme väčšina, amen sam bareder, amen sam zora leder. Ča muši nás amen je ketane težal je ke dromeha. Amen ge na kampel gađe, nisa ve gađe na me ge na kampel. Odako va kelem palo gađe, odaj im baro dili nipen. Lebo gađo, ale romeske šo am ište na kampia. Na kamelas, lebo už ti 30 rokov, keď si pozrete, výsledok gde je? Gde je výsledok? Le gađe gro výsledok kajni. Že amen o romane cudzina sam. A vďaka cudzina ke čade, hinamen búči, hinamen vzdelanie, hin školy, lečáme na men. A dá do chudia o gáčo, toto zrobili bieli, že nás Romov dokázali vyštvať do zeme. A táto zem, kde žijeme teraz v Anglicku, my sme prakticky jak cudzinci, ale táto zem nám dala za posledný čas viacej, za posledný rok nám dala viacej, jak doma na Slovensku za 30 rokov. Máme tu robotu, máme tu vzdelanie, a jeme dokonca aj chlieb. Takže sa o nás starajú. Viacej nás respektujú cudzí ľudia ako naši vlastní. Takže ja hovorím, že či je dobre ísť s majoritou. Ja hovorím, že nie. Je na čase ukázať Amari Zorle Romengeri. Romle Romeha teža, ale Romle Rome ste podpora ajnel. Ale kampel te kerel je cesta. Je drom kampel te kerel. Bo medžana vo Roma sa kamen generalatel. Dve kamel tel baredel avrestel. A pa pajec pez niekde avrestel edike. Oda nane šukar bučile romendar. Oda hin amari nek baredel chyba. Nek baredel chyba, že ameno Roma maš kar pez te džas arikone pez chas. Musíme nájsť jednu cestu jedného generála a poslúchať toho generála a držať sa toho generála a ísť a nasledovať ho. To jedine tak my dokážeme a my to máme na to a dokážeme. Môžeme to dokázať bez tých gádžov. Nám bielých netreba. Amen o Roma sam zora leder sam. Je ketane o Roma te džaha karake te volinel. Amen do cieli naha. Ča kampel to uštiel, savore Roma a teža te podpora ajno. Ja jenom takovou vec, aby ostatní vedeli, co, jak to myslíš. My samozrejme potrebujeme žiť sounáložite s majoritou. Ale co se týká politiky, tak tam už jsme zklamaní. Takhle to Norbert myslí. My je potřebujeme v životu. Tak právě, ano, právě to je velký rozdíl. Politika a žít s majoritou, to je velký rozdíl. My politiku už můžeme robiť, my už jsme natolko silní, Romovia jsme natolko silní a vzdělaní, že my tu politiku můžeme už věc sami. My už nepotřebujeme nikoho. Amen, Roma sami má aj se zorále, študíme na Goďaverinkere, hlavně po Čechy, tu mě bome sledina v Tumare. Bare školy tu meno dele Romenin, bare Goďaver, a me tu men igem fandina, bo sam Goďaver. Igem Goďaver čavia hlavne u Laternore. Tedel šanca, le terne manušen ge kampel, tedel. Le terne, bo e budusno si nám do terne manu. Nádol o púre. O púre ma mi bešel kere, prebuj. Mi kere peske, ano dôchodkoci, mi živel šukárez, la rumňale čavenca, nech si to vychutnáva. Ale kampel tedel zore, terne manušen kampel tedel zore. Lebo oni sú naša budúcnosť. Oni to dokážu. Spoločnými silami amen o Roma kala sa do chudáha pezode. Ima amen gele gáže na kampel. Amen sa ima bud o Roma. Ča muši nás tečal te volinel, terakel jek drom, jeke generalis. Na dež generala, jeke generalis. Te tover pez jeke tane sa vore a terakel pez ke jek drom. A ole drome a tečal sa vore Roma. Amen sa aj se zorále. Bial da tu menge penav. Na penel o gáže, po amene politika o Roma ima šajkera za skor kore. Amen je gáže nima na kampel. Amen sam zorále ima. Výborně. Já se teda přiznám, nebudu sám, že já něco rozumím. Moje duše s tebou souhlasí úplně naprosto, i když jsem všechno nerozuměl. Jo? A jestli můžu trošičku slovensky, děkuju.
Promiň. To preložím ešte do slovenčiny. No budem, to len kvôli tebe zrobím také. Také menšie gesto zrobím kvôli tebe, tak ešte raz to preložím do slovenčiny. Chcem vám povedať, že my Romovia, ktorí žijeme aj v Čechách na Slovensku a sledujeme túto situáciu, ktorá sa robí, lebo viete veľmi dobre, že tie rasové motívy teraz sú tento rok 2018, ja to hovorím, že to je lov na Romov. Tie rasistické útoky sú prakticky z mesiaca na mesiac horšie a horšie, ale len chcem povedať toľko, že my Romovia sme už natoľko silní, že my politiku môžeme robiť sami. Že my už bielých nepotrebujeme, my gádžov už do politiky nepotrebujeme. A to, čo sa týka majority, ako žiť s nimi, tak to už nie je politika, to je niečo iné. A vy si to milíte. Politika a žiť s majoritou. Vy to miešate, dávate to dokopy. My môžeme žiť s majoritou, ale politiku už vieme robiť my sami, Romovia. Takže nám do politiky nikto nekafruje, čo máme robiť a jak máme robiť. Lebo už my si budeme sami rozprávať, čo budeme robiť, jak budeme robiť, jak ďalej bude a jaká budúcnosť bude našich detí. My budeme o tom rozhodovať. A nie bieli, ale my o všetkom budeme rozhodovať. Amen, Roma. My Romovia budeme o všetkom rozhodovať. Len treba nájsť jedného generála a jednu cestu. A to je všetko. A la Roma, som sám tu, men som hinul a strany. So kanáke kerenu lajfi, náne šukár búči tu mendar, že ich prejavre ste kerenu lajfi, bo men sledina, ma da sa dýchav, náne šukár búči tu mendar, že gavre skopin rete ale demen, je gavre ste ale dýken, a da na, a da mena schvalina, a da náne šukár búči. Šukár búči inte karak herpeskej godi. Názor mári ben, ale godi arake, rodene godi, keren vare so prekalo čave, prekalo romane čave, prekalo čore Roma, keren vare so ima. Keren je veľký čas. Dať sa dokopy, zjednotiť a dokážeme to aj bez bielých. Lebo amen sam bud, amen sam zorale. Imahin ideos, už je čas. Je čas. Takže tak, že strany som ti preložil. No, ja ti moc ďakujem, nejenom za mňa, i hodne lidí proste romsky neumíme, tam jeden pán napsal, aby šel do školy. Ja do tej školy chci, ja už som sa přihlásil, ja sa romsky musím naučiť, pretože ten, kto neumí jazyk, tak ten proste, jeho národ odumře. Ja jenom poslední vec, že pospícháš niekam na maso, si říkal. Tak jenom taková mám poslední. Mám tu na, proste mám tu z rodiny niekoho, jenom, a chci to meso. Jenom prosím ťa, požádej, popros, nebo prostě naštvi jakkoliv prostě naše český Romy, aby šli volit. Musí aj zvolit, lebo to sa týka ich. Musí, lebo pokiaľ Romovia nepôjdu volit, nikto im nepomôže. O gađo tu menge nadela ani techal, šune naderu male sú tu menge penal. Mekanake tu menge mištehin, ale avla o euro. A o euro odahin pibachtale love odahin čoripen. Ano, Česká republika majú pri euro ma pristám. A už ak Česká republika zobere euro, má o tu menge koniec, o čo ripen čujol. O dajem by bachtale rove. Igen džungale. Soskeho anglicko geja avri. Prečo anglicko išlo, vystúpilo z Európskej únie? Lebo prišlo na to, že to nemá žiadny zmysel ísť tam. Preto vystúpilo anglicko z Európskej únie, lebo finančne prišli na to, že to nie je pre nich, ako pre ekonomiku, ako pre anglicko, to nie je výhodné. Proste anglicko len doplatilo na to. Oda im biba vtále lohove. Bialo da tu menge penav. Hini deos. Keren vare so. Naužarem preavreste. Bo ela goreder a goreder a goreder a goreder a goreder. Vaj denašena. Vaj vare so kerena. Nadžana so ela dureder. Lebo neviem predpovedať, čo bude za 10, za 20 rokov. Dopredu neviem predpovedať. Ale len viem toľko povedať, že je veľký čas sa spojiť. A te arak lieke generalis a jek drom. A dáker, toto je najlepšie riešenie. A vieme to zrobiť aj bez bielých. Bez gadžuk to vieme zrobiť. Takže ja ťa nebudu zdržovať. Ja moc ďakujem, že si prišiel, že si nám řekl krásný slovení, ktorý niekto nemusí souhlasiť s tebou, niekto môže, je to tvoj názor. To je môj názor, je to môj názor a ja si za svojím názorom stojím. Výborný. A to je môj názor, je najväčší čas. Je ketáne, úplne Roma, Savore, úplne Roma, na... Ni samo gađo, gađo vamen ča halas. Využival nas u nas, ponižoval gađo. O gađo vamen ča malo, čungala, zugila dam dam. Dos, dos me gađe ja. Na kapela me ge gađen. Romle, rome ste čumidela, detel pači. Sar me penav. Roma šo romi džal. Roma šo romi mere, mi džal Andrejak.
Ale Oronko Darumso, ela genera, mi chiede la sua Roma, mi si cava l'Andre, mi sa lo spetto mi dica che non puciacco, che non calzinga fare so, che chiede la sua Roma fare so. A me che la capo che si sono ciorche le giovani, giovani c'è anche chiede. Dove è Alesche? Io che sa che drome a te già, sa vuole Roma tutto volina, sa vuole Roma, a bialogarci a me di che tane ad adocutare, do calzina a da. C'è capo te già te volina, a dai in fronte sto, prekal tu mende, prekal sa vuole Roma. Výborně, výborně. Já víc, já tady mám každý den nějaký názory, tu je dneska prostě nabité energií, jako já jsem úplně hotový. Ale jako je to zapotřebí, někdo mluví hezky, pomalu, potichu, jako včera Zdeněk Karička, no a ty jsi to dneska rozbalil. Já ti za to ještě jednou zděkuju, jo, a já budu rád ještě někdy i po volbách se ukážeš a nám ještě něco řekneš hezkyho. Takže ještě jednou ti moc děkuju. Kdykoliv se zastavaj, ty v Londýně, ti pošlem adresu, přijď, máš testu, tu na zastav se, přijď na kavu, kdykoliv. Budem rád, když přijdeš, se zastav kdykoliv. Dobře teda, tak jo. Dobře. Děkuju moc, tam je se moc hezky, Norby. Ahoj, Norby. Ale Romane, delo del, aven goďaver, aven zorále. Delo del. Ahoj. Ahoj. No lidi, co říkáte? To byl nářez, co? To byl trenářez. Já jsem ho chtěl sem dát, protože někdo mi napsal, že byli tady někteří lidi, kteří byli prostě černí. No tak já zavolám Norbimu a trošku to tady zvednu. Je fakt, že jeho názory jsou takový dost, jak bych to řekl, no jsou správný ty názory, ale on tomu dává takový ten náboj, kdy prostě člověk chce jít a chce bojovat, jo. Takže ale jako je dobrý vzít si někdy trošku z tohohle, někdy tady z toho. A ta, podle mě ta zlatá střední cesta, to je asi nejlepší volba, protože na tom Slovensku tam je to asi fakt zapotřebí, když se podíváte na ty osady a tak dále, že tam fakt, tam už to musí prostě jít, jak se říká, už natvrdo. Tady v Čechách je to trošku o něco jiný, ale tyhle slova jsou taky fajn. Já jsem rád, že ten Norbert nám přišel, něco nám řekl. A já nevím, no jasně, Marek Janu, to byl mazec, jasně, on je takový. On je, já mám za to i rád. Dobře lidi, já vás nebudu zdržovat, bylo to narychlo jenom, já doufám, že se vám to líbilo, mě teda moc, tam se to moc líbilo. A co, takový ponaučení pro mě, musíme se naučit romsky, jsme Romové. To je všechno. Takže dobrou noc vám přeju, mějte se moc hezky a zase někoho pozveme. Ahoj lidi.